Nazdar lidi, já jsem Klopik.cz, nebo Klopik, na vás vítám o úplně nové videa. Dneska si zahrajeme na serveru Hypixel a zahrajeme si minihru s názvem Skywars. A jste si teďka všimli, tak mám Optifine. Wow. Tak teoreticky bychom mohli jít na to. Teďka jsem tam zapnul hudbu, aby to nebylo chudé video. A jdeme na to teda. A máme si opět minihru s názvem Skywars, takže rovnou bychom se do toho mohli pustit. Bez debaty, už asi určitě všichni víte, o co tady jde v této míře. Prostě jak můžeme zoomovat. Já hraju dneska s Optifinem poprvý. No, ne poprvý, já už jsem Optifine jednou měl. Jenomže mě se to nějak, já nevím, vypínal Minecraft nebo já nevím co, prostě mi to nějak nešlo. Teď to teďka chci testnout a pokud toto video vyjde, tak je jasný, že Optifine fungoval a nic se neskazilo. Pokud tohle video nevidíte a mě teď neslyšíte, tak je to trochu problém a půjdu točit jiné video, určitě. Určitě by vás zajímalo, proč vychází teďka videa trošku díl, jako ohledně času, že nevychází přes den, že vychází spíš večer. No je to tím, že teďka hodně času trávím na serveru Volgeop a dneska jsem si třeba stavil do PR dole barák. No nic, jdeme lomeno lobby. Super. Vlastně. Takže teďka rychle tam skočíme, super, dobře. Takže právě, že trávím strašně času na serveru Volgeop. Takže mi to můžete potkat, no vy už tam budu mít brzo barák, ještě ne. Ještě tam nechoďte, přijděte tam nejmín za týden. Za týden se přijďte kouknout na můj baráček. Tady jsem si dal práci. Třeba já jsem takový blázen, že jsem stavil 3 hodiny cestu. Což je trochu what the fuck. Já jsem nechápal, jak jsem u toho vydržel 2 nebo 3 hodiny stavit cestu. Jako na tom je hodně záživných věcí, no, prostě cesta, no. Je tak záživný, jak já nevím co není záživný, aby to bylo ironie. No to víš, jo, letíš, tak naletíš. Zkusíme toho týpka zabít. Zkusíme ho zabít, ale my to asi nedáme, my jsme to nedali do prčic. Škoda, nevadí, dáme si další arénu. A asi tak. Super. A taky právě, že tam hrajou na serveru Volgeop tak často, protože já a Altrix.cz jsme dostali teďka let's playery. I před jménem, když něco napíšeme do chatu, máme napsáno Let's Player. I klidně se můžete přesvědčit, i nad jménem nám dali, před jménem nám taky dali Let's Player. Takže asi tak. No. A doufám, že už toto. Jo, už super, už jsme dole. No, jo, moc dobrý věci nemáme. To je smutný. Nechci něco dobrýho. No, to nevím, jo, to asi tak trošku je lepší tady ten meč, co máme. Ale jenom trošičku. Já nepoužívám Optifine. Zkusím toho týpka trošku odhodit. Aha, tak něco se. Jo, dobře, my jsme schodili. Jo, jeden týpek dole. Druhý týpek dole. To nám to dá. Vůbec nevím, jak jsem to dokázal, neptejte se mě. To hodím radši dolů. Máme lepší mečan dose, což se hodí.
A my máme botičky. Botičky od babičky. Botičky. Já jsem týpek je trošku divnej. O trochu odpálkujem. S úplně malinkým backem. Wow. To je trošku blazové. Ne? Trošku jako nepřijáně, kámo. Jako si podpálíš ostrůvek, ne? Jdeme na další ostrov, jinak. Jako, nestřílej po mně, jakože. Jakože ne, jako nedělej. Dobře. Zkusím prohlídnout tu dolní čestku. Že tam má nějaký procent, že ji nevybral, no tak jako, to je zbáta dolů, že toto. Asi jsem to přísloví použil blbě, protože what the fuck, co to bylo? To byl nějaký Batman, bo já nevím, co to bylo, to byl nějaký, já nevím. Já prostě to nedokážu popsat, to byl nějaký hacker. Asi tak, byl to hacker. No super, doufám, že se vám po trošku delší době video z minihry bude líbit, no. Po delší době, ono bylo předevčírem, včera byly restou návody, tak což. A pod toto video mi prosím vás, úplně prosím moc, napište, která série se vám líbí nejvíc ze všech. Ať vím, kterou mám nejčastěji točit. Mě osobně třeba baví redstone návody. Ale nevím, jak vás ostatní, to je vážně na vás, co vás baví. Ale toho, co vás baví, to já budu točit. Abych to chtěl aspoň takhle udělat, no. Když mi napíšete, že chcete, já nevím, třeba Annihilation, tak se to pokusím natočit, i když to bude asi hodinový video. Ježiš, já jsem dobrý skokánis. To je špatné toto. Tak jdeme znova, no. Nebo. Ale chtěl bych vám strašně moc poděkovat za vaši podporu. My jsme dokázali 75 odběratelů, jako vážně? Jste blázni, 75. To není možné, o tom se mi nikdy ani nesmělo. Mám z toho neuvěřitelnou radost a já s Alterixem.cz se vám snažíme postavit mapu za 100 odběratelů, ale jsme ve skluzu, to nedáme do té doby. To fakt nedáme. Vy normálně stěhnete rychle, že dostáhnout 100 odběratelů, než my postavíme tu mapu. Takže asi bude, vypadá to, že asi bude spíš k 200, no. Takže mi to vážně, tak, no to už není normální tohle, já jsem strašná lama. Vážně, klidně nezhejtujte, ale já jsem prostě lama. Já bych to rád neměl, ale, no to je tím, že už jsem prostě Skyver si dlouho nehrál. Ježiš, jako mraky, jo. Ty ještě si to musím vypínat, jo. Já jsem to právě že neměl. Ježiš, kde to najdu, já jsem úplně slepej. Aha. Do you think so? Já vůbec nevím. Jsem slepej. Doufám, že vyhrám aspoň jednu hru. No nevím, s tím dnešním mým skillem. No po tomhle z toho videu vyjde asi další video, to bude z Vortex PvP, protože dneska to vážně lamím, jako, že tady na tom serveru alespoň. No jsem týpek je něco jako AFK, prostě jdeme na ně útoky, battle. Kámo, to neskoušej. Kráso, já jsem to nevychytal. Já jsem to silně nevychytal. No nevadí, dáme si ještě jednu nebo dvě arény. Dáme si ještě jednu nebo dvě arény prostě. Vůbec mi to dneska nejdá, to prostě nechápu. Kam se vytratil můj skill. No, asi po tomhle video fakt, že vyjde Skyver se na Vortexu. Protože na nože, asi tak. A ježiš, no tak to ne toto. Jako já už se ani dolů nedostanu, co to je jakože. A zítra by mohlo být další video s hostem. Budu se snažit aspoň jednou do týdne, aby bylo video s hostem. A
No, nevím, jestli ten host bude moc chtít teda jakoby točit, ale pokusím se ho přemluvit. Ještě z toho ve videu nikde neviděli, ani neslyšeli, ani nic takového. Takže to bude premiéra. Ježíš, musíme zabít. Jo, zabili jsme aspoň jednoho nebo dva týpky v celý hře. Wow. To jsem úplně šikula. Musím si vzít tohle a... Tak to jsem si moc nepomohl s tím, mám s tím. Můžu zkusit někoho se střelit. On ten týpek spad, tak to bych nechtěl. Máme jeden bod. Jeden sous. Ještě super, a nějaký coiny. To není možné, ho tisíckrát přestřelil. To ty jsi dobrý, no. Dobře ty. Kámo, jedu doprostřed, já na tebe peču. Fak, já na tebe pícniny. Tady dám vodičku a jakože... Ty mě jakože nezastojíš. Torpédo. Ježiš, no tak já jsem fakt dobrý. Jsem si zandal pro jistotu Blaze, aby mi ochraňoval. Ty kráso! Co to bylo jako za knockback? Viděli jste ten knockback? Co to měl v ruce? To měl knockback 1000, ne? Tahle koule. To si ze mě dělá srandu, ne? Tak dáme teďka poslední arénu, protože dneska to fakt lomím. A potom si zahraju na Vortexu, ale to bude další video. Takže asi tak. Doufejme, že už se konečně nějak dobře umístím. Podle mě je ostrůvek a můžu zkusit zabít tamhle toho týpka, anebo tuto. Wow, to je těžký. Jak vybírat mezi, já nevím čím, mezi... Jak mezi smaženým řízkem a kuřecím, no. To není moc dobrý příklad, ale jako... Jakože... No tak ty jsi blázen, ty jsi to jinak pobral, kámo. Ty jinak hraješ tu hru, jakože. Ty na mě ani nekoukej. Oni ke mně nelez. Nelez ke mně. Já polezu k tobě. Já musím háknout opice a pojď ke mně, kámo. Ježíš, háknout opice. Já už to ani vyslovit neumím. Ježíš, jak úplně ty krásu, tak to je dobrý týpek. Čau. Jdeme si zarybařit. Zarybaříme si. Oj, tak to ne. Pojď, já jsem taký rybář. Ty krásu, co to zase bylo za clockback? Ježiš, to jako vážně tímhle s tím failem to musíme zakončit, you died. No tak to je super, konec videa. Ježiš, já jsem se odpojil. Já se omlouvám. No, takže já doufám, že se vám toto video aspoň trošku líbilo. Pokud ano, zanechte like, komentář či odběr. Já se na vás budu těšit u dalšího videa. A zatím, ahoj!